Pěkné dopoledne, hezké ráno. Jan Svěrák, režisér, je dneska se mnou ve studiu, tak tě tady vítám, pěkný den. Dobrý den. A děkuju za knížku Světa krásy. Přečetla jsem? Já děkuju, že jsi přečetla. A navrhuju hned začít cvičením. Můžeme začít cvičením? Tak pojďme na to. Dobře. Co to znamená? No, já jsem si četla kapitolu Já a prostor. Aha. A v té kapitole vlastně říkáš, že je možné vycvičit své intuitivní oko. Já teda doporučuji všem našim posluchačům, kteří jsou za volantem, aby to nedělali, ale všem, kteří za volantem nejsou, tak si to můžou zkusit s námi. Já budu citovat z té knížky. Prosím, připravte se, zakryjte si pravé oko takto a levým intuitivním okem přečtěte nahlas následující řádky. Zavírám své první oko rozumného strážce a dívám se druhým ze svého srdce. Až znovu otevřu obě, uvidím dál jen citem a zůstane to tak, dokud neřeknu děkuji. Kde jsi to vzal? To jsem si vymyslel. Jako opravdu. Já jsem si říkal, jestli jsi třeba neabsolvoval nějaké cvičení s nějakým duchovním mistrem. To vychází asi z toho, no to už je starší věc tohle, ale vychází to z toho, že ty naše hemisféry jsou určený k jiným věcem, že jo? Ta jedna je racionální, logická, ta druhá je intuitivní a pracuje s emocema a s takovým jako s empatií. A my hodně používáme tu racionální v našem světě, protože on to od nás vyžaduje. On to od nás chce. Takže ji máme jako přebujelou a spoléháme na ní a ta naše druhá, ta citová, je zakrnělá. No a já jsem si říkal, že bych chtěl zkusit se rozhodovat srdcem, nikoli rozumem, a že teda budu tu svoji druhou hemisféru, která ona to je skřížený, že jo, když teda se dívám levým okem, tak tím se dívám, nebo to komunikuje teda s pravou hemisférou, jo, jo, která je ta emotivní. Takže když si zakryju to pravý oko, kterým čte ta levá hemisféra, je to složitý, já se omlouvám, tak bych mohl jakoby přímo jakoby nabudit, pošimrat tu pravou hemisféru, o kterou mi jde. No, funguje to? Cvičení. Já si myslím, že jako každý rituál, když tomu věříš, když zapojíš svoji představivost, tak se něco sepne, něco cvakne a něco začne fungovat. A když tohle to udělám, uvidím Světa krásy? Když budeš chtít, tak jo. No, Světa krásy, o kterých mluvíme, to je nejenom knížka Jana Svěráka, ale i film, který vidělo ale velmi, velmi málo lidí. Kolik tak? Asi 10. Asi 10. No. To bych měl asi vysvětlit, ale že jo? No, měl. Já jsem po filmu Po strništi bost, to bylo v roce 2017, jsem si tak jako řekl, že slezu z plakátu, že pomalu jako odstrčím do ústraní a nebudu chodit dělat rozhovory do rádia. Ano, Oscarový pan režisér. A nebudu už usilovat o to, být slavný a úspěšný a něco dokazovat. A že tak jako budu se starat o jiné věci. Mm-hmm. Třeba o přírodu, o sebe, o rodinu, o věci, které jsem zanedbával, které by si to třeba zasloužili, nebo by mi pak mohlo být někdy líto, až nebudu mít sílu se o ně starat, že jsem se jim nevěnoval. No a ale protože jsem kreativní, tak jsem potřeboval to ze sebe nějak dostávat, že jo, pořád někde to nechal. Tak jsem začal psát krátký texty, z nichž je potom ta knížka Světa krásy. A taky jsem dostal nápad, že já jsem pořád potřeboval něco natáčet. Já jsem třeba viděl hezký západ slunce nebo hnící jabka v trávě a bylo mi líto, že to nezaznamenám a že to neukážu lidem. Že to potřebuješ sdílet s někým. Asi, no. Takže jsem začal na mobil natáčet věci, které mě jako zaujaly a které jsem chtěl zachytit, abych netrpěl, že je nenatáčím. No a pak jsem nevěděl, co s nima, tak jsem si je začal doma stříhat dohromady, ty záběry. A já tomu říkám, že to začalo mluvit, ale protože to je můj vlastně nejpřirozenější nástroj, ty obrazy, k vyjádření, celý život to dělám, že se vyjadřuju obrazama, tak je to vlastně abeceda, se kterou umím pracovat a pravděpodobně, když jsem začal ty záběry řadit za sebe, tak mě napadaly věty,
který mám pocit, že nešly z mý jako racionální hlavy, že se prostě zjevovaly souvislosti. A já jsem si je začal zapisovat a začal jsem to považovat za to, že vlastně komunikuju se svým nevědomým, že to je jako sen, že tím, jak ty obrazy řadím, tak vznikají nějaké souvislosti, které zapisuju, a že to je rozhovor. A vlastně jsem došel až k tomu, že i to, co mě zajímá, to, co natáčím, že vlastně nemusí být taky racionální volba, ale že to může být rovněž to nevědomí, který mě donutí k tomu, aby tohle se mi líbilo, natočil jsem to, aby se mnou mohlo komunikovat. Já budu citovat ze Světa krásy. Nevím, jestli vidím svět hezčí, protože mám dobrou náladu, nebo jestli mi je dobře, protože se na mě svět usmívá, ale ta souvislost je podezřelá, až mě napadlo, jestli to nedělám já sám. No a odpověď? Odpověď je ano, dělám to já sám. Kolik minut má ten film? Ten film má asi 1 hodinu 10 minut. Ale je to opravdu, já bych řekl, že to je jako pro psychologickou analýzu je to zajímavá věc, jako experiment. Mě to hrozně zajímalo, pro lidi, kteří se o tyhle věci zajímají, by to mohlo být zajímavý, ale pro ostatní by to byl spíš materiál, nad kterým by si řekli, že mi definitivně hráblo. Já jsem tě poslouchala, Honzo, a v nějakou chvíli jsem měla fakt pocit, a omlouvám se, že to sem přináším toto téma, že slyším tátu. Že slyším tvého jako tatínka. Dnes? Ano, aha. Že slyším tvého tatínka v jeho nejlepších letech. Tak děkuju. Děje se to? Myslíš, že máte zaměnitelné hlasy v nějakou chvíli? No, asi máme oba dva takový jako slabší hlasy, nedivadelní. A samozřejmě, když jednak geneticky a taky tím, že jsem vyrůstal ve stejné domácnosti, tak ho mám naposlouchanýho. Jasně. Takže možná je proto. No nic, vrátíme se ke Světa krásám. Kapitola Lidojedi, tvůj příběh cesty za... Já jsem vlastně si říkala, ty nejseš úplně typ, který by holdoval nějakému divokému dobrodružství, takže výlet na Papu Novou Gvineu. Nechtělo se mi. Ještě navíc k lidojedům a s americkým kosmonautem, to je fakt divná kombinace. No, já jsem se bál, protože já jsem u lidojedů nikdy nebyl. Bál jsem se, že nás třeba sežerou. A což taky hrozilo, ale byly tam horší věci, že ta krajina, kterou se za nima postupuje, je neprostupná pro nás civilizovaný bělochy, kteří jsou zvyklí chodit v botách, protože ta krajina v podstatě není dělaná na boty. Oni chodí bosy a to jim výborně vyhovuje. Tam nejsou stezky, oni chodí většinou třeba jako potůčkama, kde neroste vegetace, nebo takovým blátem, kde vám ty boty zůstanou. A ty umíš roztáhnout prsty jako gekon? A oni umějí roztáhnout prsty jako gekon, my ne. Takže my jsme prostě furt jenom zouvali, obouvali ty boty, no. Peklo. A v té nadmořské výšce se nedá dejchat. V podstatě, když vylezete do toho kopce v tom horku, v tom vlhku a teď jste v nějakých 3000 metrech. No, peklo. A jdete prostě hodiny. Tamhle ta vesnice, to je na protějším kopci a tam se jde 8 hodin. Barbora Šlapetová byla dostatečně šílená na to, aby pro tenhle výlet zorganizovala Oscarového režiséra a amerického astronauta. No. Ten Leroy tam byl proč? Bára Šlapetová s Lukášem Richsteinem tam jezdějí na takový jako výtvarný etnografický expedice už leta a vlastně sledují ten postup civilizace, jak tlačí se blíž a blíž k těm horským papuánským kmenům. A říkala, hele, už je to za rohem, je potřeba to zaznamenat nějak to jinak. My to fotíme, jako na kamerku si to točíme, něco tam, než to opravdu zmizí. Protože už tam staví kostely dřevěný, už tam vrtulníkem dovezou dříví a udělají jim tam kostel. A to původní náboženství, oni vlastně nemají kulturu, že by něco zdobili, tam, nebo ani šaty. Oni chodí v těch zástěrkách, nebo chodívali travních a na pindíkách mají takový ty klacíky, rolky. Ty koteky. No a, ale mají kulturu vyprávěcí. Oni prostě hodně zapisovala spoustu příběhů, fantastický prostě historky, o čem sněj, co je jejich realita. A jedno z toho je, že je více světů, který jsou nad sebou i pod náma, a že když v jednom světě třeba hodně prší, když přetékají řeky,
tak v tom světě pod nima, pod tím prší. Jo? A že šamani umějí cestovat dýmem, že vstoupí do dýmu a ta jejich duše vyletí do toho dalšího světa a můžou tam komunikovat nebo chvíli žít a pak se vrátit. A tak ta Bára vzala toho astronauta, který taky byl v tom světě nahoře, mm-hmm, aby to konfrontoval s nima. A rozuměli si? No, tam byli překladatelé, to se šlo jak tichá pošta, že se to překládalo z té jejich papuánštiny rodný do indonéštiny a z indonéštiny do angličtiny a pak zase zpátky. Takže to bylo trošku nadlouho, ale bylo to zajímavé. My jsme tam vzali malý generátor a promítačku a na prostěradle jsme jim pouštěli záběry z té vesmírné stanice a toho Leroye, jak vylejzá ven z té vesmírné lodi a dole je ta planeta. Oni viděli vlastně poprvé Zemi ze zhora, jak to vypadá z toho jiného světa. A tak to celý vykoukali a pak se ptali, když to skončilo, tak se ptali toho Leroye, proč to děláte? A on se tak jako ho to překvapilo a říkal, no, abychom poznali, jaký to tam je a jednou mohli letět dál. A v tu chvíli vám dojde, jak je to vlastně absurdní. Až doletíme dál, tak zjistíme, jaký to tam je, abychom mohli letět ještě dál. A tak je to jak s tím rozbíjením atomu, že jo? Že ho rozbíjíme pořád na menší a menší částice, až zjistíme, že ty nejmenší částice tam možná jsou, možná nejsou, záleží na tom, jestli se díváme. No a jak je to s tou ženou, která je lepkavá a nalepuje na sebe všechno, co potká? To je další legenda, je, že přichází přes hory žena a kdo se k ní přiblíží nebo koho ona chce, tak toho na sebe nalepí, protože oni nemají moc zavazadla ani kapsy, jenom takový pletený tašky občas mají, ale tahle žena to prostě má na tom těle chlapy, kozy, sekery, pazurky, všechno a s tím prochází a odchází pryč. Jasně, všechno na sebe nalepí. Strašidla. Takovýhlech jako strašidelných historek tam mají spoustu. No ale zajímavý, že s příchodem toho křesťanství oni, když jsme tam přijeli my, tak už třeba, ona nám říkala, Bára, tady ten, řekni trávo, co nežerou prasata, tak se jmenoval jeden. Řekni nám tu historku, jak to. A on se otočil, tak na koho mluví? No na tebe, trávo, co nežerou prasata. A on říká, já se jmenuji Samuel. Oni už jim změnili jména a oni zapomněli nebo vytlačili ty svoje původní, takže už se nemenuje ten, co stojí s pěstí, ale jmenuje se Izák třeba. Nebo já nevím. No a to bylo vlastně smutný, protože tím pádem ta jejich kultura skončila. A to znamená, že jsme tam přišli my jako ta velká paní? My jsme tam přišli jako ta velká paní, co na sebe všechno nabalila a s výměnou za antibiotika, tabák a rejži a odvoz, protože oni tam vybudovali takový jako přistávací dráhy v těch kopcích, opravdu jak vypadá to jak sjezdovka a na tom dokáže přistát malý miniaturní letadílko a odvíct třeba 6 lidí nebo přivíct nějaký zboží. Takže jim tam občas takhle přistane to letadlo, něco přiveze a za to vlastně oni byli ochotní, nebo já tomu rozumím, jako za antibiotika se ledaco, že jo. Prostě a přivezli, taky odvezli jednoho z nich, ve městě ho naučili dělat takového misionáře a on jim tam potom tu víru šíří v tom dřevěném kostele. Prý umíš dobře šít. My jsme měli kroužky šití. Já bych to chtěla vidět, jenom jako jestli je někde fotografie toho kamaráda, který tam upadl, udělal si úraz a ty z ho sešil. Je ta fotografie, jak leží ve spacáku a nad ním ty papuánci se sklání, ta existuje, ale to samotná rána vyfocená není, protože jsme byli v takovém šoku. On tam spadnul, protože právě ty boty naše byly tak nevhodný, že když jsme šli zpátky přes potoky a přes strže, tak on se tam zřítil asi z 10 metrů do řeky a udělal si tržnou ránu, zlomil si všechno možný, včetně pánve a my jsme ho tam teď museli nějak dostat na letiště, na tohleto letišťátko, který bylo pro asi 6 hodin džunglí, takže to bylo strašidelný a pak to letadlo nechtělo přiletět a on hrozilo, že vykrvácí, takže jsme museli tu ránu nějak, která pořád krvácela, zašít a měli jsme šitíčko z hotelu, tak se mu to tam s tím kosmonautem společně, že oba dva máme zdravotní výcvik, tak jsme mu to tou bavlnkou, mohl si vybrat barvu, tak si vybral růžovou, tak jsme mu tu ránu zašili asi 6 obrovskýma takovýma křížovýma stehama. A neměl si pocit, že jsi ve svém vlastním filmu?
Oscarový režisér a americký kosmonaut zašívají to, růžovou to mě bavlnkou. Bavilo. No, když se vidíš ze zhora, říkáš si to, a já to ale nerežíruju. Já mám hrozně rád krizový situace, protože rád řeším. To je moje taková úchylka. Ale tohle bylo i na mě moc. Jako, já jsem fakt chtěl, aby to letadlo přiletělo, protože já jsem tam toho Davida vzal na tu papu, aby mě zachránil před těma lidožroutama, protože on je šikovnej a prostě rozumí přírodě a umí chytit hada holou rukou a tak jako, že tam nebudu v té džungli úplně na pospastí báře šlapetový šílený, ale... A nakonec se ukázalo, že tam by mohl on umřít a to jsem opravdu nechtěl. A já když jsem se dívala na ty ilustrace, tak jsem z toho měla radost, protože vím, že tvůj syn František krásně maluje, dělá nádherné akvarely, tak jsem říkala, tak to otec se synem dali dohromady a pak jsem zjistila, že ty obrázky jsou tvoje. No, já jsem určitě jsem původně chtěl být výtvarník spíš než režisér a to mě... Takže mi to zůstalo už jenom jako koníček, to kreslení, ale kreslím si, když můžu. Viděl to Franta? Pořád. Viděl to Franta, ty obrázky, a neřekl zatím nic. Ne, říkal, že to je hezký. Tak. No a jak to máte s kritikou v rodině? Jako věříte si, že když teda řekne, že to je hezký, že to je hezký? Mně se to líbí. Jo, my jsme k sobě upřímní. Jo, takže prostě pochválil a tak. Podle čeho si ty povídky koncipoval? Jsou tam věci, které jsou reálné, příběhy z Lidojedy, příběhy z Potápěči a pak najednou prostě člověk ustřelí do fantazie Jana Svěráka, která mě třeba baví. No oni jsou to takový ty zápisky nebo úvahy nebo i takový jako básničky v próze, který jsem psal si sám pro sebe, jenom že jsem si tak jako psal v období, kdy jsem nechtěl nic dělat veřejného a potřeboval jsem ten tvůrčí přetlak nějak ventilovat, tak jsem si to zapisoval a dával jsem si to do počítače. A pak, když toho bylo hodně a přišli z nakladatelství, jestli něco nemám, já jsem řekl ne, nic dělat nechci, tak jsem si najednou přečet to množství té práce, která už je hotová a vlastně jsem si řekl, že když do toho dopíšu to, co bych byl línej psát jen tak do šuplíku, a to jsou ty velké historky o velrybách a o lidožroutech a takový ty reální historky, který prostě nebudete psát 30-stránkovou povídku jen tak do šuplíku. Tak jsem to do toho dopsal a vlastně vznikl takový tvar, který obsahuje ty moje úlety, úvahy spirituální a kvantovo-fyzikální. A mezi tím jsou historky, které jsou jako velký balvany v řece, po kterých můžete přejít na ten druhý břeh za mnou a pochopíte, proč na něm jsem. Mm-hmm. No, já nechci říkat, že jsem to pochopila, ale moc mě bavila povídka velmi krátká, která vlastně je o tom, jestli jsou delfíni, i když je nevidíme. A nejvíc mě na tom baví otázka. Dokážete si představit život, jehož by nikdo nebyl svědkem? Jak by si žil, kdyby si byl neviditelný? No to je ta otázka, jestli bychom vůbec, jestli nejsme jenom proto, že jsme sami svědky toho svého života, nebo někdo. Já si představuji pořád toho Gluma z Pána prstenu, který vlastně nebyl nikým spatřen a první, mluvil sám se sebou, že jo, oslovoval se, jak se oslovoval, Milášku. Milášku, Milouška, Rybiška, hodný pánešek. To je vlastně nejhorší, co nás může potkat, žít, aniž by toho byl někdo svědkem, že to vlastně není život. No dobře, ale já vím, že ty jsi vlastně v nějakou chvíli, a jsi to řekl, se stoupil z toho filmového nebe, točit si přestal. To znamená, svým způsobem jsi se trochu neviditelným stal. Jaké to je, když to celé se zastaví a ten schon okolo Oscarového režiséra trošku jako utichne? On se udělá takový jako najednou prostor na to, jako se to vyprázdní. Vyvezete jakoby bordel z místnosti a je prostor na to, aby se to naplnilo něčím jiným. Jakože vydechnete a pak se nadechnete čerstvýho vzduchu. Tak jednak máte možnost se věnovat lidem, který jste zanedbávali třeba okolo sebe, nebo sami sobě, protože často vykonáváme spoustu aktivity jenom proto, abychom unikli sami před sebou a před svýma problémama. Takže když si uděláte tohleto prázdno, nebo když uděláte úplný prázdno, to je
jedný povídce taky mluvím o prázdnu. To spoustu vlastně, lidí vyděsí k smrti, který, to prázdno. Který je strašidelný, opravdu, no. když si v sobě uděláte prázdno, tak jste tam sami a to je ta nicota je strašidelná a zároveň je to obrovský potenciál pro všechno. A to je, tak tím se tam taky zabývám. No, a je to, myslím, zdravý dokázat se úplně jako vyprázdnit. A potřebuješ ještě, aby tě chválili, aby ti tleskali? No, to je samozřejmě, no, to je směšný, že teda své pozoru, proto jsem tady třeba v rádiu. Ale já myslím, že to potřebujeme všichni, aby nás někdo pochválil aby někdo občas. Někdo viděl, no. Že žiju. Žije, já sedí tady to, svěrak, žije. Ale myslím si, že stačí, stačí si to jenom uvědomovat, že to dělám proto, abych byl pochválen. Já chci, aby tu knížku někdo pochválil, že jo, samozřejmě. Já jsem ale četla, bavila. Vím o tom, že to je malicherný. To je jako se ženou, když se třeba hádáme, tak já jí něco vyčítám a ona říká, ty to děláš ale taky. A říkám, jo, ale já si uvědomuju, že to je špatně. Režisér Jan Svěrák napsal knížku útlou, hezkou, která se jmenuje Světa krásy, ve které umí vidět světa krásy. Ještě než se dostaneme k velrybám a do Bermudského trojuhelníku, je to jiné ty světa krásy vidět a je točit? Protože já mám tu zkušenost, že když se někde během svých cest soustředím příliš na fotografii, tak si to vlastně neužiju. Tak radši si to ukládám do vnitřní paměti. A my si tohle taky říkáme, když zažíváme, když jedeme třeba na lodi a zažíváme něco krásného, třeba vidíme delfíny, jak s náma plujou, tak někdo řekne třeba syn Franta, právě říká, já jsem to netočil, protože jsem se chtěl dívat. No. Protože když to natáčíte, tak to vlastně se díváte na ten malý monitorek a nedíváte se na tu skutečnost, že jo? No já se já se vracím k těm světa krásám, jestli vlastně, když jsi si natočil film Světa krásy, jestli jsi je viděl? No, to je dobrá otázka, na kterou nedokážu odpovědět. Dobře, pojďme se potápět. Ale snažím se tím, že třeba na ně potom vzpomínám a popisuju jako v té knížce a kreslím si o tom, tak je vlastně znova vyvolávám. Takže jakoby je zmnožuju, mám pocit. Rozumím. Oni jsou časem ještě hezčí a hezčí a hezčí, no. To znám. Ty jsi se dostal do Bermudského trojuhelníku v podstatě jako zástupný režisér místo Alice Nelis. Místo Alice Nelis. Ona měla do filmu Mamas a Papas, tam potřebovala záběr, jak se herečka potápí a připluje tam velryba s mládětem, kolem ní propluje a dostala zánět středního ucha nebo co, právě když trénovala potápění, tak mě nabídli, že tam je volné místo, jestli bych nechtěl je taky. A ty se umíš potápět? No jenom na nádech, amatérsky, ale rád. Jo, takže jsi vyrazil. Vyrazil jsem, no. Nadraftovali jste potápěčku, která se ovšem neuměla potápět, jsme, což je teda fatální chyba produkce, bych řekla. No ne, tak máte možnost, nebudete tam brát herce skutečně z Prahy na druhý konec světa, že má být zzadu a ještě v neoprénu a v masce, tam to nikoho nepoznáte. Takže kaskadér, no a našli ve vodním světě v San Diego holku, která se potápí s delfínama, měla to ve svém portfoliu, že jako prostě v pohodě, takže se ani nebude bát těch velkých savců. A nevím, že se ukázalo, že jsme vypluli a byli jsme 100 mil od pobřeží, dojeli jsme do toho Bermudského trojuhelníku, tam se zakotvilo, kde byla trošku mělčí voda a mělo se jít natáčet, tak se zjistilo, že ona je technická potápěčka, že se umí potápět s bombama. A když má ten opasek s tím olovem, který ji stáhne pod vodu, ale že jako nadechnout se a strčit hlavu pod vodu, to ne. Neklesá. A my jsme říkali, počkej, tak to samozřejmě se naučíš, to je v pohodě, ne? Ne. Ona prostě tu hlavu strčila do vody, ale zadek už pod hladinu nešel. Prostě to nešlo, za žádnou cenu to nešlo. Takže jsme tam byli, velryby jsme viděli, proplouvali kolem kamery velryby, to se všechno dařilo, akorát ta holka se prostě tam nepotopila. Takže jsme tam museli tohle řešit a najít mezi
posádkou někoho, kdo by mohl to udělat, bylo celý oříšek a nakonec to jsme vyřešili a pak zase už se přestali objevovat ty velryby. Hele, a stává se často, že Oscarový režisér musí improvizovat při natáčení? No, já myslím, že natáčení je na tom založený, že vlastně pořád, ale to je na tom to vzrušující, že vlastně musíte přijímat to, co vám přichází a využívat toho jako a dát smeč z toho. Rozumím. Jako využít, když začne foukat vítr, tak neříkat, je, počkám, až přestane foukat vítr. Ne, naopak, sundej si čepice a ti vlaju vlasy, to bude pěkný. No, ona celá ta loď byla taková poměrně zvláštní, alespoň tak, jak ji popisuješ v knižce Světa krásy. Lodník Louis, to je podle mě filmová postava. Kdyby mě někdo snažil se jako namluvit to, co on, tak bych si řekla, jasně, prostě ten chlap si to vymyslel. No, ten to byl takový jako obrovský řezník, který měl zátylek tlustý, jako já jsem, mám asi hrudník, a jeho paže byly tlustý jako moje stehna. A ten říkal, že se tam skrývá na té lodi. Ona to byla jakoby americká loď, ale operovala z toho Dominikánské republiky, výjížděla nahoru do toho Bermudského trůhelníka a spase zpátky jenom k těm velrybám, jedna ze tří lodí, které tam směly do té oblasti. A že se tam skrývá, protože to byl policajt v Las Vegas, v Los Angeles, a že měl na starosti proniknout mezi mafii v civilu a že se mu to podařilo a že vlastně rozboural jednu takovouhle celou jako mafiánskou skupinu a oni se mu potom, samozřejmě mafie to nenechá jen tak, takže po něm šli a že po něm vystřílili celý zásobník ze samopalu a ukazoval nám na břiše ty jizvy. A fakt je měl? Měli, ale mohlo to být po laparoskopické operaci slepýho střeva, stejně tak, ale měl tam prostě tři takový děury. A že teda se tady skrývá, ale proč to vyprávěl cizincům, když se tam měl jako skrývat, to nevím. Nicméně já jsem tuhle historku pak použil a dal jsem to jednomu bezdomovci v tom muzikálu Branický zázrak, mm-hmm. který o sobě tohle přesně vypráví, protože bezdomovci mají taky tyhle ty neuvěřitelné historky. No, já bych v takovouhle chvíli, když by se to celé dělo a zase se vracím na papu, já bych měla pocit, že jsem ve filmu, který ale jako nemůžu vůbec režírovat, protože se jenom dívám sama na sebe jako na herce v celém tom dramatu a říkám si, Ježíši, a co teď? Jako. A zároveň mi to přišlo legrační. Jako jo. Není to nejhezčí, že to nemáš pevně v ruku. Co bude za minutu? No a jak to dopadlo s tou velrybou? S tou velrybou? Mm. No nakonec jsme poslední den se nám to podařilo natočit, ale bylo tam zvláštní moment tam nastal, že ta herečka se potopila a kolem proplouvala ta velryba, která má 20 metrů. Já se to popisuju jako, že to byl autobus. Takový ten školní žlutý. Keporkat neboli Blue Whale. No. Hmm. A to mládě, který už bylo 3měsíční, tak mělo 4-5 metrů pod ní. A ta herečka šla níž. A jsme říkali, pojď ještě níž. Bude proplouvat po druhý, oni dělali vždycky jako okruh a přišli se na nás podívat, až půjde znova tě ještě níž. A ona teda šla ještě níž a teď jsme viděli, jak tou ploutví obrovskou ta velryba pod ní udělala a dál už ani krok, nebo ani tempo. Jako čáru, to mládě, udělala hranici. Jako udělala no. Prostě a všichni, hele, jasně, to je dobře, že si nešla níž, protože oni ty ploutve používají nejenom jako k dorozumívání, jsou výrazní, jsou 4metrový ploutve, ale taky tam jednoho vědce mu přerazili stehenní kosti, když jim tam pouštěl písničky, zkoušel takový ty, jak oni zpívají, že jo, mm-hmm. ryby, takový, tak on tu sezónní písničku se naučil a teď jim to tam zpívala, přijela ta ryba a přerazila mu stehenní kosti, tady nám nebudeš zpívat našim samičkám. Takže je to nebezpečný. No a minořili jsme se a teď jsme říkali, viděli jste to, jak ona řekla dál, už ani krok, prostě tam mám to mláďátko a všichni, no jasně, super. No a když jsme si to večer pustili, ten záznam a tam pluje ryba a vůbec nic s těma poutvema jako výrazného nedělá. A my jsme to ale všichni viděli. Ke všem se dostala informace dál už ani krok. Najednou. A tak jsme došli k tomu, že pravděpodobně v té vodě se to vědomí šíří. My jsme měli všichni hlavu pod vodou a že ona nám nějakým způsobem, ta ryba, předala informaci do těch našich mozečků z toho svého velkého mozku, co chtěla nám sdělit. Ale to bylo docela
překvapivý, protože s tím jsme se ve škole neučili, že se takhle může šířit vědomí, ale byli jsme toho svědky. Světa krásy popsal ve svojí nové knižce Honza Svěrák. No, Branický zázrak, už jsme zmiňovali, to je muzikál, kterým jsi se bavil, jehož tvorbou jsi se bavil, knížka je hotová, nechci se ptát na další film, že to se ptají všichni. A co bude teď? Budeš obdivovat dál Světa krásy? A... Budu obdivovat Světa krásy. Já si pořád se snažím nic nedělat, ale jak ty to ve mně, jak jsem naučený, že pořád musím jako něco produkovat, tak už se to děje samo. Já jsem třeba odjel na chalupu zase nedělat nic a začal jsem psát další divadelní hru. Takže příští rok bude ještě další divadelní hra, ze který třeba jednou bude film. Takže není to definitivní stopka pro film? Jakože Honza Svěrák už nic režírovat nebude? No, nikdy neříkej nikdy, ale každopádně, když se ráno probudím, tak jsem rád, je třeba 8:30 a já jsem rád, že děti už nechodí do školy, že s nima nemusíme vstávat, že už vstávají sami a že nejsem někde oblečený od 7 hodin na place a neděsím se, jak ten den zvládneme to natočit. Je to adrenalin, to natáčení, ale říkáte si, jestli to stojí za to. No, já možná odpověď znám, ale to si nechám na příště. Jan Svěrák, režisér, dneska host Radiožurnálu. Děkuju za Světa krásy, děkuju za návštěvu a ať se ti daří. Já vám taky děkuju. Ahoj. Lucie Výborná přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.